Tak dámy a páni, omlouvám se, tentokrát, tenhle rok jsme toho Sinjoje moc nenatočili, Demonovi se udělalo špatně, Sárenka toho měla taky hodně a já jsem toho měl opravdu ranec. Potkal jsem neskutečný počet lidí, podepsal jsem neskutečný počet podprsenek, teda papíru. Super, různých. Bylo vidět v tom zrcadle, jak se převlíkám kalhoty. Čau, dámy a pánové, takže my dneska odjíždíme s Enjoy, je neděle. Já jsem si to teda užil, protože Joy znamenala fakt radost a zábava. Bylo tady neskutečný počet fanoušků, snažil jsem se trošku udělat show, no, youtubeři trošku suchý, no já jsem taky trošku suší. Kecám, já jsem mokrý jak moje stará, což je docela suchá, ale... Oh, takže dámy a páni, omlouvám se, tenhle rok jsme toho nestihli moc natočit. Bylo toho hodně, hlavně... Tady bylo fakt tisíce lidí, furt jsme někde lítali, furt se něco dělo, Demonovi se udělalo špatně, protože po 6 letech vstával 7 ráno, zeblil se z toho. Takže se na to vysral, musel jsem to natáčet já a já jsem neměla čas, protože jsem musela kajíčko i všechno držet. Jo, všechno mi musela držet až na jednu věc, držela mi trička a takový věci. Každopádně já jsem si to velice užil, jsem rád, že jsem viděl všechny fanoušky, jsem rád, že jsem pokecal i s nějakýma rodičema, který se mnou se přišli vyfotit, což bylo super. Snad se uvidíme i další rok a já teďka jedu do Třebíče a snad brzo uvidíte vlogy. Mějte se, kundibádi a bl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 
Mámo. Já už nemůžu. Ha, vem to. Vem to uvidíš. Já ju vemu, ne. Ježišmarja. Víš? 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 Ty vole. Ty vole. Ty vole. Ty vole. Ty no běž dál. Keňáku! Nazar! Keňáku! Nazar! Ahoj! Tady! Ale hluchaj, ne? Šťastnej děda. Mámo, myslíš, že jsi dostal taky něco? Já nevím. Já nemůžu vědět. Jsem ti koupil kytku, doufám, že budeš ráda. Jo. Ježiš, takový mám. Vidíš to? Mám teď už se to prodává. Tvoj tajfl. No, to budeš, když budeš kouřit. Pane bože. Kevíku. Jo, děkuju, ale ty obrázky jsou hodnosti. Co to máš? Čuníčku. Co to máš? No, ty máš do vůzku. Kde na? Na, dívej, co mám. Kde salámek jsem dovezl ještě. Ty nechceš. Oh, krásný ráno, dámy a pánové. Dneska je pondělí. Myslím si, že je pondělí. Včera jsem přijel za mámou s Injoy, byl jsem unavený, tak jsme si šli zdřímnout. Teďka jsme vstali, je brzo, je 8, Keník mě zbudil, ale vůbec mi to nevadí, protože jsem se na toho šéfa strašně těšil. Takže vám ho tady trošku dám. Uděláme si spolu nějakou zábavu s Keníkem, když on už je trošku starší, ale na to, že je starší, tak musím říct, že je hrozně aktivní, furt tady lítá, něco dělá, štěká na mě, je rád, že mě vidí. I na něm hezký to, že prostě není na mě naštvaný, že bydlím jinde, prostě ten pes dělá, jako kdybych prostě tady byl pořád,
přijedu a bere mě prostě jako, furt jsem to já prostě pro něj. On tady sedí teď na zadku a čeká, že dostane nějakou dobrůdku asi. Tak, dáme si nějaký ráno s Keníkem a díky, že koukáte. Máma jela nakoupit, protože se mě včera ptala, co bych si dal na jídlo, tyjo. V Praze Sárinka vždycky říká, že uvaří a tak, ale já to vždycky nejím. Třeba 2 dny, no. Nebo jako nejím, já jsem prostě takový vybíravej, no. Jak včera máma udělala kuře, tak jsem si dal. A dneska, ne že by neuměla vařit Sárinka, jo, to vůbec, ona vaří právě že dobře. Ale ona toho vždycky udělá úplně hromady, mně to stačí si dát jednou a druhý den zase něco jiného, takže já jsem prostě vybíravej. No a máma se mě ptala, co bych si dal teda, co bych si dal na oběd. Hoši, řekl jsem Segedin. Segedin, strašně dlouho jsem ho neměl. A říkám vám, že nám na něj opravdu chuť. Takže máma jela nakoupit něco na Segedin a dám si Segedin jako od maminky. Ne, od maminky. Tak, jdeme za Keníkem. No, čo tady sedíš ty? No pojď sem, Keníčku. No pojď za mnou. On umí docela poslouchat. On už prej špatně nějak slyší, chudák. Zkusíme, jestli špatně slyší. Jseš kamarád? Haha, no fosím! No fosím ty! No fosím? Fosím? No nazdar ty lupíku! No co je? Co je? Co je ty? Ty lumpe, teď jsi tady lítal a teď zapnu kameru a budeš odpočívat? Teď budeš odpočívat, ty chrochto? Co? Když jsme se neviděli zas dlouho. Keníčku, dlouho jsme se neviděli. Už vrtí tady tím jeho ocásek. Dějte, to je jeho ocásek, je top. No dlouho jsme se neviděli, Kinoušku. Kinoušku. Kýčku! No požem ty, jo. No ono to teďka bude trošku na hardcore to tady natočit s tím. Pardon, budu s tím tak jako otáčet, lítat. Na ti moje ucho. No, můžu jí. Na čo ty lupe, ty lupíku, ty bagetku, au. Čo je ty, vohlůdko. Jdeme na salám? Jak se drbe, ani nevnímá. Ten face. Kenny. Jseš Fetty Pílou? Víš, že jsi slavnej pejsek? A nevím, kam čumíš, jako já sedím tady. Že jsi slavný pejsek? Jdeme na salámek. Dáme salámek. Kuřátko dáme. Tak pojď. No víš? Jdeme na kuřátko. Keníku, jdeme na kuřátko. No, my jsme oba stejný. Dva bratři, co mají rádi jídlo. Uvidíme, co tady má mamka za kuřátka. To vypadá dobře tady. Slaninka nějaká. Pojď hodně. Kejny, pojď. Pojď sem. Jedno. Kejny. V talířku. On to musí slyšet, to co? Podívej.
Ne, to nemůžeš celý, tyjo. Jsem ti chtěl dát kousek. Dámy a páni, keník umí jeden povel, ale jenom když mám salám. Vám ho ukážu. Sedni. Sedni. Sedni, Kenny. Sedni. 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 Kenny, sedni. Sedni. Ty už to neumíš. Jseš lump. A kousej, kousej. Já vím, že máš 3 zuby, ale tak to neznamená, že to nemůžeš trošku požužlat aspoň. Můžeme se i podívat, jak vypadá můj streamovací pokoj. Je to zvláštní, je to prostě, já to říkám každý tady ten vlog. Když jsem doma, si vždycky myslím, že se opakuju. Ale ono to fakt tak je, já to neumím prostě popsat. Mně přijde, jak kdybych nikdy jakoby neodjel. Prostě mně přijde, jak kdybych se vyspal a jsem najednou tady. Prostě pohoda. Tady trošku jiný, no. Tamhle je stůl, furt tam je. Takhle jsem ho měl, ještě byl tady. A seděl jsem tamhle směrem k balkonu, to si pamatujete. Tady jste zvali, že mi nejde topení, že mi teče topení. Tamhle byla šlehačka, všude jogurty. Cvek. Tak dámy a páni, já se s váma na chvíli rozloučím a uvidíme se další vstup, až bude papu. Právě nás máma se rozhodla, že nás zapojí do sportovní aktivity. Všechny. Kam jde, mámo? Jdeme ven. Jsme se proběhnout před obědem. Máme se gedin, tak se musíme proběhnout. Máš dobrou mikinu. No, víš. Máš docela dobrý vkus. No, Kenny, jdeme ven. Jdeme ven. Zavaž si to. A to nejde, jak to je krátký. No, a co, jak? Ukáž, já tě zavážu. Až se přijde pokoj, matko, co to meleš. Ukáž, já ti to zavážu. Jde pokoj. Počkej, já si ještě musím vzít... Ne, nebudeš kouřit. Kapesník. To byl kapesník? No počkej. To byl kapesník? Já jsem viděl ty cigarety. Jaký rukavice, kam jdeš? Já musím jít s rukavicama. Je to magor. Mámo, mě se nechce ven. Táhni ty tu sochu, ale okamžitě jdeme ven. Ty vole, co děláš? Tak čau. Já už nemůžu. Kenny, jdem dom. Kenny, jdem na salámek. Ty vole, padly všechny šišky ze stromu, jak se to rozběhl. Cože? Jsi blbá. Tak se podívej, vole, podívej se, co spadlo šišek, když se rozběhl. Jsi blbá. Já jsem blbá. Pardon, to natáčení je komplikovaný, když u toho musím chodit. Běhat. Normálně a běhej. Podívej, co je tady hupavá. Zežer to. To jsou houby nějaký. Jdem hledat houby.
Ježišmarja, opatrně, slízá malej mírný kopeček. Přátelé, opatrně, aby dostal smík. Pozor, našlapuj opatrně. Vole, chytně. No, tak ty seš... No, je. Dobrý. Dobře to dopadlo. Kurva, jedno jediný hovno, já se do toho do piče šlápla, dívej se, vole. Pane bože, moje potasky, fuj, tajfo. Pane, podílená, ty se nechlepte, já nevostopíš do toho taky. To je jediný hovno. Na všechny hejtry, co, Keníku? Seru. Proč, mámo, je tady krásný vzduch, proč si ho špiníš? No právě proto je moc strašně, ten vzduch je moc hustý, já ho musím trošku dřídnout. Je na tebe moc čistý ten vzduch. Je na mě moc čistý, musím ho trošku zku... Jak? Co jsi řekla? Musím ho trošku... to rozředit. Rozředit. Dáme si jointa. To nekouřím. Mě se otápali celý bez toho. No šíko, Kenny, já jsem přijel z Prahy. Za tebou. Co mě strkáš do prdele, ty magore? Co dělá? Lupe se ti tak chtěla dát. Jseš blbá. Já jsem blbá. Že jenom mi říkáš, že jsem blbá, ti rozbiju držku. Promiň, mámo. Pesek je tady krás. Bys nezakopla. No, já bys nezakopla, protože bych se počůrala slíky. Ani nemám hlad. Kenny, jdej mi napít. Mámo. Ty jo. Takovýhle daleký procházky nemůžu chodit. Kenny! Teď jsme byli kousek. Dej mi podět zvratku. Podět zvratku. Nás. Prosím, jsme byli kousičiče, jo, Kenno? Kenny, spolupojené. Vidíte, Roušku? Kendo, dobrý to bylo? No, byli jsme venku. A teď budeme papuškovat. Másinečko si dáme, no másinko dáme Knožkovi. No už běží. No. Kenny, ty máš prázdnej talířek. Keníku, ty máš prázdnej talířek. Ježišmarja, ty máš prázdnej talířek. Ty kamaráde. Tak, další dobrý ráno, dámy a pánové, dneska je co za den, mámo? No, úterý. Dneska je úterý a jdeme za babičkou, takže si natočíme cestu. Babičku točit nebudem. Proč, mámo? Co babička to nemá ráda. Dala by nám do držky. Keník už posnídal, máma ho krmí hned z rána, tak mě zežral ještě rohlík, takže měl jsem svátek, tak musím koupit chlebíčky a nějaké občerstvení, aby aspoň babička řekla, že jí nekoupím něco k jídlu. Takže teď jdeme na město, koupíme nějaký chlebojzny. Já si jich dám tak 6 na snídaňu. To velký hovno. Cože? Velký hovno si dáš. Tak jenom 2. A snad natočíme něco z cesty, s mámou se bojím jezdit, je to trošku závodník. Bez tak má zase ten nejturbo benzín. A jedem. Keník je samozřejmě smutnej, jak kdyby jsme... Jeroušku, my přijedeme za chvíli. Za chvilku přijedeme, ano? Já dovezu salámek. Salámek, no. No voškrab to. Kurva, voškrab to ty ne, do prdele. A to voškrab je on, ne? Čeho? Čo? Co říká? Na Kubu budem bydlet hluchou. Ona je hluchá, ne? Čo? Počkej, já zavřu. Ty vole. Co? Tak co děláš? To mám pod kontrolou. Já to ovládám. Jak to do prdele? Bylo to okolo rozbití, ty se sem ani nevejdeš. Posuň to kousek sedadlo ještě. To nejde už. No ty jsi na doraz. On je na doraz. Co to za malou káru, mámo? No, tak musíš šetřit to poměrně větší. Co bys chtěla za káru? No, pro tebe aspoň dodávku. Tak, jsme nakoupili chlebíčky, já jsem si dal třebíčkej hamburger za 20 u Jordána. Dobrý jak hajzl, chtěl jsem si dát aspoň 12, ale
nasrat, nedá. Takže máma si začadila hnedka tenhle krásný den, když je tak krásný vzduch. A jdeme za babičkou. Babička mě zeřve. Nevím proč, ale... Tak preventivně. Preventivně. Ona dělá fůj. Já vám natočím tu krásnou cestu, tady nádhernou pole a vesnice. A vesnice je krásně. Lepší než v Praze. Jo. Jo. Byla bys radši na vesnici. Jo, chalupu, chalupu. No kdyby byla v důchodě, tak už bych tak chtěla být v Praze. Co? V Praze. V Praze ne, tam bych nebyla. Pražáci zasraní. Pražáci zasraní, my Pražáky moc nemusíme. Tak ty nejseš Pražák, jsi na Třebičák, to je rozdíl. Můžu řídit. Jo. Můžeš mi to ve slatině, jo. To dám. Jseš normální a uděláš bys toho vole, krabičku od džusu. Pomačka ho. Můžu řídit líp jak ty. Věřím. To dám. Neumím řadit asi. Mám řadit, tak myslím. Baví tě řídit? Ne. Ne. Já nemám ráda řízení moc. Je se ta palica a... Odgumuj. Co mám udělat? Odgumovat. Co to je? Nic. To je, ne, je to krásné. To je, co vezou? Co vezou? Velký náklad! Tam vezou mě? Velký náklad. To je můj převoz bagr. Domů. Je hodně mrazivo. Nula. Ale tady za oknem je vedro. Tady už je nula. Tamhle vybuchla atomovka. Tak to vypadá, když si prdnu, mámo. Krásný den, dámy a páni, dneska je středa, dneska odjíždím zase do Prahy. Včera jsme dělali s mámou videa, otázky na Fetyho, ještě s mámou, takže to bude docela prdel, si myslím. Jaký to bylo zase doma po třech měsících? No doma je doma, co vám budu říkat? Vždycky si tak jako, vždycky v každém vlogu to říkám z domova, z Třebíče, když přijedu za mámou, ale je to prostě... Je to vždycky prostě vzpomenutí si na to dětství, na ty chvíle, co jsem tady zažil. A taky si člověk uvědomí, jakou cestu už ušel a jak daleko došel, dá se říct. Protože když jste na tom místě, kde to všechno začalo, tak vám to teprve všechno docvakne, kde vlastně teď jste. Abyste si jako, když se každý den budím v Praze a žiju tak, jak žiju, tak prostě, ne že bych to bral jako samozřejmost, jsem za to vděčný každý den, neskutečně, ale když se vrátíte domů tam, kde to začalo, tak si to uvědomíte ještě 10x tolik. Já jsem za to neskutečně vděčný, za to, co dělám. Jsem rád, že se mám mě daří dobře, že se cítí v pohodě, že se mám dobře. Keník, těžký pán. A jak říkám, v každém vlogu tady v tom pokoji to všechno začalo totálníma šílenostma. Prostě jsem v obyčejně začal u počítače streamovat a nečekal jsem, že se z toho stane to, co se stalo. Já jsem za to neskutečně vděčný. Já vám všem patří můj dík, protože díky vám taky žiju svůj sen. A jsem rád, že můžu prostřednictvím tady těch vlogů i ukázat svoje jako normální já. A vy to můžete prostřednictvím toho vidět a třeba si o mě udělat jiný obrázek anebo mě ještě víc poznat. Takže za chvíli přijede Sárinka. Pojedeme do Prahy, bude mi zase smutno po Keníkovi. Omlouvám se, nejsem oholený, ani nevzal jsem si žiletku. No ty moje tři chlupy. Bouchnu dveřma a opadá to. Takže se uvidíme v Praze na streamu, tohle už asi uvidíte, až už budu v Praze. Takže vám děkuju za to, co pro mě děláte. Doma je doma. A vždycky si pamatujte, že rodinu máte jenom jednu. No, vlastně vy máte dvě. Fety Family, ještě máte mě. Takže se mějte nejlíp, dámy a páni, doufám, že jste se bavili. Máma ještě spí, je unavená trošku. Tak se mějte a čaulec.